Takže čau lidi, já vás vítám u svého dalšího videa. Dneska mimořádně z Minecraftu. Mám tady konečně speciální 2 hosty. Ahoj lidi! Ahoj! A dneska tady je já, což je dokonale Natáčím to dokonale i na můj kanál. Ano, natáčíš. Co? Vypadni! Hej! Au! Já spadnu na list, já jsem se měl. Promiň, to bylo jako jenom tak, jako z legácky jsem to udělal, jo. Musíš se hned sejat. Aha, Jado, máš nějakou místnost, kudy se dá vejít k tobě? Ne. Zapečet! Já jsem Zora u Michala. Ne. Už to zastavil. To páčet mi se to seká. No mě taky. Já nemůžu ani chodit. Zmlkni! A mám málo nabíječky. Nezájem! Dobře. Zmlkni! Nezájem! Dobře. Ne, já do tebe se nedá chodit. Ty máš už statný byt. Ano, Ne, zase. nemám. Ne, máš už bez dveří. A my tady máme pec a všechno. Pečivo, chleba, 4 rohlíky, tomu se jedinský Máš dejme do guláš. jeskyně, já to hned. A to 4 knedlíky. Pečivo, No to pojď za mnou. chleba, Jdeme do jeskyně. 4 rohlíky, tomu se jedinský Jdeš za mnou, Honzo? On to jdeš za mnou? Honzo, pojď. Jo, hned, já tady dělám tajnou akci. U mě to neuvidíte vůbec to sekaný a to vám garantuju. Jako garantuju. A tam byl já už vidím jeskyňu ukutund. Utíkáme! Jdeš? To jdeš? Au! Jdeš už do té jeskyně? Dopačet, kde jsi? Už jsem do té jeskyně. A kde jsi? Kde zase seš? Tady jsem. Kde je náš dům? Tamhle. Tamhle, takže musíš jít tady tady. Aha, takže. Když to vůbec sekat nebude. Lava! A tady je láva, tam jsou diamanty, jak kdyby. Hej, spawner! Dopadala. Spawner! Kde jsi? Tady, teď jsem něčel spawner. Kde? Chleba compound. Můžu se zeptat, kde jsi? Kde jsi? Tam půjdeš rovně. Kde? Rovně! Tam! Kde rovně? Rovně! No jako kde? Vidíš, že tady já už někde je? Tady přímo tady s Tady přímo někde tady s tím. Tady s tím přímo směrem. Tady s tím přímo směrem. No, už jsem ti to ukázal jednou. Teď už pod. No, teď než se tam jako dostat. No, jak chceš poplaváš, tak jako. No, teď kudy. To jako si až tamhle. No, jasně, když tady kopu. Spawner. Jsem odešel hrozně daleko, no. Co jako? Pokud nenajdeš bitmapy, na to není. Tady ještě láva. Kterou ty zničíš, jako vždy. No, a tady jenom vykopujeme. Pojď si ve zdi. Nejsou tady jeskyně. Já vím, si dělám srandu. Pečivo, chleba, 4 rohlíky. Oba spawner hned tady, to je divný. To já vím. Muzek jedinský guláš, 4 To se knedlíky. nějak kopej. Máš tím kopat? Ne, Vzal jsi dřevo? ne. Tak a doběž do něj. To znamená, jo, Ne. dělej. Nemůžu, mám moc práce. Sedět tady na prdele a čumě. Ano. Tak dělej. A proto ti zastavím lávu. Houba, další houba. Uhlí, Láva to se... železo. Už u tobě. Au, já hořím, to mi nevadí, ale jsem říct neohrožený. Houby, počkej. Michaele, No, ty hořící páne. no. Tady máte železo. Thank you. Můžu taky železo kluci? Ne, A proč? my tady jsme. A ty nevíš ani kde jsme. Tady je další železo. Ale prosím, kluci, dejte mi aspoň 2. Za to nech bude rodič. Jupi. Když tak můj pes bude konečně rodit. Je to kluk. Ne můj pes, ale jakože jeho holka. Protože on se bude za týden milovat. Jako vy za ním jedete? Oh, nevím.
Vůbec se že milovat, tak jako věřím tomu. Je to Další jeskyně. Je to možný, že se můj drak budeme milovat? Máš tyčky? Honzo, ty máš tyčky? Jo, 4. Tak z toho vykraftit další torčky. Můžu? Nebo klampáč. No a jak, když nemáme žádný dřevo? Tak když nepočítám ty čestky. Prosím, je tam ještě ta láva? Je tam pořád ta láva? Kde jste? V prdeli. Tady. Nikde vás nevidím, tak jdu rovně. Ne, nikam nechoď. Ty si našle. Ztratíš se. Ender portal. Ne, dělám si sandu. No, taky si myslím. Říkám si to. Začal sekat. Nesekej se. Ne, ne, nesekej se. Ne, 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 ne. Začal hrozně sekat. On prostě zavřel. A kde? Aha, dveře. Jo, hned. Sakryš. Proč se nemůžu hejbat? Michale, kde jsi? Nevím, já nevím až kde jsem. Já se bojím. Já nevím, kde jsem, saj s tím. Já se bojím. No way. Já se bojím. Michaele, Fuj. já nevím. On mě to nechce fungovat. Nevidím Hovačina. To to, že je paší? Ne, protože se mi to takhle seká, kum. Další jeskyně. A je sem světlo. Honzo? No. Konec tvýho Ne. nahrávání. Ne, co to? Tak já myslím, že by to video mohlo být všechno, ale nezapomeňte na like, odběr a mějte se krásně.